Děčínský okres, který je největším okresem v rámci Ústeckého kraje, patří i co se týká právě nezaměstnanosti k nejvíce postiženým regionům. Hledal jsem práci tak nějak po celém Ústeckém kraji, což pro mě, že mám jenom základní školu, byl strašný problém. Takže prostě se nedalo nic sehnat. Nalézt práci pro člověka, který nemá potřebnou kvalifikaci, musí živit rodinu, bylo velmi obtížné. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. V mých 17 letech se mi narodila první dcera. Tím pádem vlastně já jsem nemohl dodělat střední školu, kde jsem si vlastně chtěl, aby jsem ji uživil celou rodinu sám. Tak jsem vlastně šel pracovat jakoby řidič na dodávku. S tím, že tam prostě byl problém, tak mě vyhodili a byl jsem bez práce. Proto jsem šel jakoby na pracák. V okamžiku, kdy David vstoupil do projektu Šance pro tebe, byl v obtížné životní situaci. Mladý člověk, bez praxe, s nedokončeným středním vzděláním, hlavně bez práce, se závazky, živit rodinu. Na Děčínsku velký problém. Spočívalo to v tom, že jsem vlastně byl na pracáku asi 3 roky, s tím, že potom vlastně jsem chtěl nějakou jakoby rekvalifikaci, aby jsem se uplatnil trošku víc, aby jsem si taky vydělal nějaký pořádný peníze. A nabídli mi jakoby nějak rekvalifikaci jakoby v Tivitu. Každý projekt začíná informační schůzkou. Na této schůzce zájemce účast projektu seznámíme s obsahem projektu, s jeho výhodami, a také samozřejmě i s povinnostmi, které každý účastník v rámci tohoto projektu musí plnit. A na této schůzce jsme se poprvé setkali s Davidem. Pokud vstoupíte do projektu, máte možnost změnit situaci, ve které jste. Jaké máte vzdělání? Proč jste nedokončil střední školu? Pokud nemáte vzdělání, šanci nemáte. Pokud byste tu šanci měl, tak tady teď nesedíte, ale pracujete. Chcete pracovat? Chcete změnit svoji situaci? Fajn. V tom případě my vám pomůžeme. Pomůžeme společně s vámi, abyste tu práci získal. Chodíval jsem tam měsíc a půl s tím, že jsme se tam učili, jak se vyjadřovat na pohovorech. On už od samého začátku měl v hlavě ten jasný plán. Ano, chci pracovat, což ne všichni uchazeči o zaměstnání bohužel chtějí. A dokonce měl i jasno v tom, co chce dělat, což samozřejmě pro nás byla dobrá výchozí situace. Chtěl jezdit jako řidič mezinárodní kamionné dopravy. Já jsem vlastně přišel do Tivitu s tím, že jsem chtěl, aby mi zaplatili z řidičák skupiny C, s tím, že mi bylo umožněno, že mi ho zaraz zaplatěj. A pro jakoby bonus jsem dostal plus ještě by E a profesák k tomu. S tím, že vlastně můžu jezdit s takovým autem, s kterým jezdím. No. Cčko je čistě jakoby kamion, Ečko jsou návěsy a přívěsy a profesák je to, že prostě můžu jezdit do zahraničí a můžu se tím vůbec živit. Bez toho profesáku abych vlastně do toho nemohl ani sednout. Pokud by tyto 3 kurzy absolvoval sám, tak by ta cena vycházela až na 40 000 korun. Což samozřejmě v jeho životní situaci bylo nereálné. V rámci projektu Šance i pro tebe mu tyto rekvalifikační kurzy byly poskytnuty za finanční podpory Evropského sociálního fondu a také státního rozpočtu České republiky. Tyto finanční prostředky jsou určeny na výplatu mzdy účastníka projektu, který je zaměstnán na nově vytvořeném pracovním místě, a také na odvody na sociální a zdravotní pojištění, které za tohoto zaměstnance odvádí zaměstnavatel. Od té doby, co jsem přišel do Tivitu, tak po měsíci a půl jsem měl práci, byl jsem soběstačný a dokázal jsem si uživit celou svoji rodinu, což je superový. Pro uchazeče o zaměstnání, který je zaměstnán na tomto takzvaném dotovaném místě, to je výhoda jistoty vyplacené mzdy. Pro zaměstnavatele samozřejmě to je výhoda úhrady mzdových nákladů. Tady je moje rodinka, no. Mám přítelkyni. Nejmladší dcera, ty teďkon z roka půl, tady dceři 6 let, teďkon zbylo. Mladší dcera, pamatuju, už mě zná jenom jakoby řidiče. Tenkrát jsem Davidovi řekl, když vstoupíte do projektu, tak společně to dokážeme.
a to se také stalo. Můžu říct, že jsem spokojený tam, kde jsem a mám tu práci rád. A sice je to práce otročina, ale jsem tam rád, no.